Děkuji, milý Bůže, tohle pivo mě jistě zkuří. Dobrý den, vaše veličnost, tady představuji moji dceru Julii. Já zkusím předat zvuk, já mám pocit, že to je nějaký potichu, přidáme zvuk. No, jako půlka věna bude před svatbou a půlka věna po svatbě. No ale byli jsme domluveni, že bude před svatbou všechno. Co si to dovolujete? Já jsem Petruča, co si myslíte, že jste? My jsme... Da. Julie, jak si to představuješ? Ale já chci Petručia! To teda ne. Můj otec vám vyhlásí válku. Ach jo.